Chcete bezpečně investovat do nemovitostí v Praze s výnosem přes 10% ročně? Pak vás srdečně zvu na můj investiční seminář. Na semináři se dozvíte, jak s minimálním kapitálem již od 300 000 Kč investovat do nemovitostí v Praze. Jak zajistit výnos minimálně 10% ročně, jak legálně optimalizovat daňové zatížení, jaké nemovitosti jsou na investici nejlepší, jak najít nájemníky a prověřit jejich kvalitu a jak nejefektivněji financovat nákup. Budu také hovořit o transakčních a režijních nákladech spojených s vlastnictvím nemovitosti. Více informací o semináři najdete na stránkách www.remaxalfa.cz. Tak, na viděnou na semináři.